Dobrý den z Galerie XXL. Před lety jsem zakládal projekt Prodej obrazů a prakticky se k němu teď chci vrátit, abych podpořil prodej obrazů a prodej výtvarného umění. Do projektu se mnou vstoupil tým lidí, který se po dobu 2 měsíců teď snažil propagovat a zjišťovat, jestli vůbec o současné obrazy a mladé začínající autory má někdo zájem. Přesvědčili jsme se, že o obrazy zájem je a najednou nám stoupá zájem o nákup výtvarného umění. Z těchto důvodů bych vás chtěl oslovit a požádat, jestli byste nezvážili novou spolupráci s naší galerií a vstoupili do tohoto projektu. Jako každý se pokusím vám udělat nějakou nabídku. Řeknu to asi takhle. V případě, že byste měli chuť začít s náma spolupracovat, tak když nahrajete 6 obrazů a znovu obnovíte třeba svůj profil nebo se znova nahlásíte, tak vaše prezentace bude do konce roku zdarma. Ale je zapotřebí v průběhu prázdnin nahrát svoje obrazy. No a jak to v životě bývá, aby to všechno fungovalo, tak něco musí být za něco. Proto bych vás chtěl požádat, abyste přijali naše přátelství na Facebooku a na Twitteru, případně abyste odkaz na náš web prodejobrazů.eu dali na své webové stránky. Budu se těšit na spolupráci, rád vás kdykoliv uvidím, přijďte k nám do galerie a doufejme, že se nám podaří společně rozeběhnout prodejobrazů.eu. Děkuji a přeji hezký den.